Hi, this is Tony Amendola in Los Angeles. And guess where I'll be from June 28th to July 1st in the Czech Republic visiting my friends at Sand City Fantasy Festival. I'll see you all there. Bye-bye. V dnešním díle Festiáku přivítáme pana Václava Pradu, organizátora festivalu Fantazy. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Já se vás zeptám, pořádáte již 18. ročník. Jak probíhala organizace? Kolik lidí se zúčastnilo? Organizace v podstatě leží na mých bedrech a na bedrech mé kolegyně převážně. Jinak pak je kolem nás parta zhruba 5 hlavních vedoucích a s nimi tady připravujeme tu organizaci. Program ale připravuje skupina zhruba 80 fanoušků v různých fanouškovských skupinách. Takže fanoušci vybírají program. Vybrali i Minecon, který měl loňský rok velký úspěch? Ano, i letos budeme mít program zaměřený na hru Minecraft, celosvětový fenomén. A bude vlastně hned na začátku festivalu Fantazie, to znamená v prvních dnech 28. a 36. pod názvem CraftCon. Chystáte i nějakou novinku, co se týče linii, nějaký nový kon? Ano, v rámci programu se poprvé samostatně představí hra o trůny, zase další velmi populární fenomén, seriálový a knižní. Ten bude mít ve stejný termín 28. až 36. program zaměřený na přednášky, soutěže, workshopy, projekce a podobně. A další novinkou, kterou letos máme, tak je taková specialitka zaměřená na seriál, a teď se držte, My Little Pony. Co vedlo k tomu vybrat si právě My Little Pony? V podstatě je to tak, že když přijdou fanoušci čehokoliv a řeknou nám, chceme u vás udělat program, tak ano, my řekneme, přijďte, udělejte program, takové jsou podmínky, to můžeme nabídnout, tohle od vás potřebujeme. A pak už v podstatě ani neřešíme moc, jestli to přímo je z fantasy, z sci-fi, hororu, nebo jestli to je něco jenom příbuzného. Jakmile jde o fanouškovství, tak jsou naši. Chystáte něco speciálního v rámci této linie? Ano, budeme mít ve středu večer koncert ruské kapely, která vlastně hraje texty inspirované právě tímhle seriálem. Bude to určitě velmi zajímavé a těšíme se, že si s nimi zahraje i jeden český fanoušek. Bude to jediné hudební vystoupení v rámci festivalu Fantazie? Ne, kromě Bollywood party, infantilní diskotéky a dalších večerních tanečních záležitostí máme i vlastně hudební a taneční program, který se jmenuje MoveCon, a takovým bombónkem pro fanoušky hudby bude koncert v pátek, tam budou hrát 3 kapely, Barbar Punk, Starfire a Natrie. Takže na to se těšíme, to určitě bude zajímat spoustu fanoušků fantastiky, ale i fanoušků hudby, takže přijďte, jste zváni. Jedním z největších lákadel je návštěva celebrit ze světa. Koho chystáte letos, kromě Tonyho Amendoly? Velmi milým hostem už v roce 2011 na pražském podzimním festivalu Fun City byl Tony Amendola, zejména známý jako Master Braytak ze seriálu Stargate SG-1, ale nyní známý i ze seriálu Continuum anebo Once Upon a Time. A ten bude doprovozen dalším hercem, kolegou ze Stargate, i když tedy z Atlantis, Davidem Niklem. U něj se těšíme na velkou účast, protože už u nás byl vícekrát, je to Čecho-Kanaďan, takže si ho lidé užijí i vlastně ti, kteří třeba anglicky nemluví. A kromě nich čekáme na spisovatele, který se jmenuje Michael Stackpole a je autorem celé série románů ze světa Star Wars. Je herním vlastně scénáristou, komiksovým scénáristou a teď naposledy v červenci mu vyjde kniha ze světa World of Warcraft. Probrali jsme novinky. Co linie, které se již nebudou opakovat, nebo další věci, od kterých se už odpustilo? Ano, samozřejmě novinky střídají něco, co už se přežilo. Takže letos například nemáme samostatný program zaměřený na
Doktora Who, nebo na některé další věci jako Supernatural a podobně. V minulosti jsme měli řadu seriálů, řadu programů o seriálech, které už dneska nejsou tak zajímavé, třeba Lost, Xena a podobně. Takže to už, v tom už nepokračujeme, ale právě to nahrazujeme těmi aktuálními novinkami. Letos jsme bohužel museli zrušit LegendCon, což je program zaměřený na hru League of Legends, což je tady počítačová velmi populární celosvětová hra, protože bohužel tady partner se nemohl splnit své závazky. League of Legends určitě nebyla jediná hra, která se chystala. Takže které tam budou, na které se můžou diváci těšit? Novinky představí naši stálí partneři Sony PlayStation a Conquest Entertainment a čekáme velký zájem o jejich konzole a o novinky ve hrách. My dodáme naše vlastní herní zařízení, celkem se asi jedná o zhruba 50 konzolí, to nemá v celé republice obdoby. A potom samozřejmě ještě počítače, například počítače v muzeu videoher, kde se hrají takové ty staré klasické herní pecky, to si fanouci rádi užívají. Jedna otázka, která by zajímala určitě i diváky. Pokud organizujete 18. ročník, určitě musíte mít rád sci-fi, fantasy, žánr. Jaká kniha či jaký seriál je váš nejoblíbenější? Měl bych mít asi rád sci-fi a fantasy a doufám, že mi toto organizování nekazí. Mám hrozně rád Battlestar Galacticu a Star Trek, co se týká tedy seriálu, co se týká filmů, tak jednoznačně Pán prstenů, i když k Hobbitovi bych měl různé výhrady. A co se týká knih, tak si pamatuju hodně na sérii John Francis Kovář, což je česká série, do které přispívají nejlepší čeští autoři. Vladimíre, sleduješ sci-fi filmy nebo seriály, po případě, který je ten tvůj, řekněme, nejoblíbenější, pač víme o tom, že jsi milovník sci-fi. Ale ty žebříčky mám já vybudovaný jako hodně staticky a pevně na dlouho a jako na prvním místě je Vesmírná Odysea od Kubricka. To je věc, kterou podle mě už do konce života asi nevyměním na prvním místě. Tak můj nejoblíbenější film z prostředí science fiction je Pulp Fiction. A můj bude asi Fiction Acta X.